Hezký den, ahoj, já mám pro vás jednu takovou důležitou informaci, která mě trkla, když jsem dneska ráno vytahovala záplavu akčních letáků ze schránky. Já si myslím, že to známe všichni, když někde něco nakupujeme, chceme mít co nejvýhodnější ceny, co nejnižší, nějaké akce vyhledáváme, nějaké slevy, nějaké výrobky plus něco zdarma a tak dále. A v té souvislosti musím zmínit, že včera, jak všichni určitě už víte, Eurona vydala nový katalog na následující rok, který bude platný až do jara příštího roku. A co je na tom perfektní, je to, že Eurona nezměnila jedinou cenu. Všechny ceny zůstávají v platnosti, takže žádná cena se nenavyšuje a to znamená, že ceny, za které jsme nakupovali uplynulý rok, tak stejné ceny budou platné i po celý následující rok. Eurona garantuje ceny po dobu platnosti katalogu, takže tohle je úplně úžasná informace. A pokud ještě nemáte účet na e-shopu, ještě nejste zákazníky Eurony, tak určitě směle do toho, protože hned od zřízení vašeho účtu nakupujete už navždycky za velkoobchodní ceny, o které už nikdy nepřijdete, nemáme žádné povinné nákupy, žádné minimální výše nákupů, žádné povinné odběry, žádné poplatky, nic takového, nic vás vlastně nelimituje, neomezuje, můžete nakupovat jak často chcete a co chcete. A pokud se stanete pravidelnými zákazníky, tak navíc pro vás budou platit ještě výhodnější ceny. Co je ještě taková hodně důležitá věc, kterou musím zmínit, Eurona je vždycky ráda za každého spokojeného zákazníka a pokud takového máte ve svém okolí, když vlastně o Euroně řeknete, jak je úžasná, jak je skvělá, jak funguje výborně, že je to česká firma vhodná i pro miminka, pro exematiky, atopiky, výrobky, že vychází levněji než v obchodech, fakt jako nevidím žádný negativum na Euroně, tak za každého takového zákazníka spokojeného vás Eurona odměňuje a to znamená, že můžete mít brzy i vaše nákupy levnější nebo zcela zdarma, takže třeba pokud nakupujete Euronu do své domácnosti, tak všechny ty výrobky můžete mít úplně od Eurony zdarma, což je úplně krásná věc, si myslím. A nenechte si tohleto ujít, protože to je výhoda, kterou je úžasné využívat. Já sama už to tak mám spoustu let a nemůžu si představit, že bych teď šla do obchodu a nakupovala bych tam za tisíce prostě drogerku každý měsíc. Takže úplně top za mě. A pokud si chcete novinky nebo cokoliv z Eurony vlastně vyzkoušet pořádně, podívat se, jak Eurona funguje, jak voní, jak se vlastně používá a tak dále, tak jsme za 2 týdny s naší tu manažerkou Silvou v Havířově, tak se na vás budeme těšit. Určitě můžete přivést i někoho, kdo třeba Euronu vůbec nezná, nebo ji používá, ale ještě nemá zákaznický účet, nebo se chcete dozvědět o tom, jak vlastně funguje ten systém toho odměňování v Euroně, zajímá vás tady tohle, třeba chcete si zajistit přivydělek s Euronou, tak určitě všechno tohleto můžeme probrat v Havířově, takže se mi ozvěte, protože se nám kapacita už tenčí a držíme místo na základě rezervace. Tak jo, mějte se moc hezky a hezký den. Ahoj!